Dámy a pánové, zdravím vás ze šumperského zimního stadionu. Po dlouhé pauze se Draci vrací na svůj let a my tu opět s přímým přenosem z utkání druhé hokejové ligy skupiny Východ. Poprvé v sezóně vás zdravím od mikrofonu já, Jaroslav Svoboda. Společně se štábem Live TV vám nabídneme na oficiálním YouTube kanálu hokejového klubu Draci Pars Šumperk přímý přenos dnešního souboje prvního týmu tabulky skupiny s tím posledním. Podle této indicie by se mohlo zdát, že nás čeká jednoznačné utkání, ale určitě tomu tak nebude. Když ještě nedávno byly Moravské Budějovice v tabulce poslední bez jakéhokoliv bodového zisku v posledních dvou zápasech zabrali. Nejprve porazili Žďár nad Sázavou. No a v minulém kole potrápili celek ze špice tabulky Valašské Meziříčí, které odvracelo porážku na ledě Moravských Budějovic až v samotném závěru utkání a pak ještě v prodloužení rozhodlo o své definitivní výhře. Zatímco se čeká na šumperského Kristy, až vyjedou na ledovou plochu, pojďme se podívat na soupisky obou celků pro dnešní duel. Co se týče hokejového klubu Moravské Budějovice, tak do branky se dnes postaví s číslem 96 David Vacek, takže ex-šumperský Ondřej Halora bude pouze na střídačce. Šest hráčů má k dispozici trenér Miroslav Vybíral do obrany, 12 junior Mirek Bazala, 24 Michal Kruckovič, 5 Aleš Trnka, 17 další junior Matyáš Šána, 55 Zdeněk Brabec a 3 Roman Čermák, nedávná posila z Hodonína. No a 10 hráčů si přivezl Miroslav Vybíral i do útočných řad. 94 Norar Hovsepian, 98 Richard Sorger, 40 Milan Procházka, vele zkušený kapitán týmu, 18 Ondřej Svoboda, 14 David Horký, 88 Martin Kosnar, 6 Daniel Piš, 95 Petr Krutíš, 11 Tomáš Zikmund a s 41 Josef Podlaha. Než bude vhozeno úvodní buly tohoto zápasu, tak pojďme nastínit, v jaké sestavě dnes nastoupí Šumperk, kterému chybí nejproduktivnější hráč skupiny Východ Daniel Vachutka. Brance s 28 Marek Pexa, na střelce 30 Michal Vanecký, obránci 64 Marek Haloda, 53 Tomáš Drtil, 55 Daniel Kabelka, 65 Jakub Řezáč, 78 Tomáš Sedlák a 44 Petr Hevíze, tedy ta základní šestice obránců je k dispozici. A útočníci 27 Daniel Spratek, 51 Jakub Miller, 63 Adam Šojtr, 10 Dominik Pokorný, 47 Tadeáš Jaroš, 11 Vladimír Antonov, 66 Jan Milfajt, 88 nová tvář v šumperském dresu Michal Horký, 94 Adam Kofroň, 21 Martin Urban, 24 Vojtěch Krejčiřík a 49 Libor Šíp. Celé utkání nám začalo zakázaným uvolněním. A hned po 15 vteřinách první střelecký pokus na šumperskou branku, ale nepřesný. Takže teď napadá Jaroš. Dohrál ještě u mantinelu Jirka Bazalu, ale to Budějovičtí, kdo se tlačil do první šance, je Horký. Však Kotouč nespracoval, zabránil mu v tom Tomáš Sedlák. Znovu se Horký žene za pukem, atakuje ho Drtil. Hodně ostrý souboj a Marek Pexa. Připisuje první zákrok v tomto zápase. Draci poslední tři kola absolvovali venku, mezi tím měli ještě jedno kolo volný los. To znamená, že až po třech týdnech se opět Šumperk vrátil na svůj led. Všechna tři utkání venku zvládl skvěle, vybojoval plných 9 bodů, teď ale přečíslení 3 na 1. Jenže
Josef Podlaha situaci nevyřešil optimálně a hosté přišli o kotouč ještě dřív, než přijeli k modré čáře. Kabelka křížně, další křížný pokus a je z toho první gól. Petr Gevíze nahazoval a já si nejsem jistý, že by někdo vůbec ještě zakončoval toto nahození. Když si myslím, že bylo sraženo. Do branky s někým z hráčů, kteří předjížděli před brankou. No, dozvíme se za chvíli, kdo byl nakonec autorem branky. Ale vzhledem k tomu, že všichni hráči se sjížděli právě k Petru Gevízemu, tak by to měl být kapitán domácího týmu, který tak v čase 1.22 otevírá skóre zápasu. Z úplně nenápadné akce. Všechno začalo ztrátou puku hostů ve středním pásmu. Je to tak? Petr Gevíze, autorem branky. Asistenty označení Daniel Kabelka, který posílal tu křížnou přihrávku na druhou stranu v mantinelu, a Adam Šojtr. Tvrdá rára od modré v podání Marka Halody. Takže v čase 1.22 trestá Šumperk chybu, kdy Josef Podlaha neudržel kotouč. Spíš špatně rozehrál při situaci, kdy hosté mířili do přečíslení 3-1. No a nestihli se plně vrátit, otočit hru a zastoupit své defenzivní pozice. To možná právě návrat jednoho z hráčů způsobil ten nešťastný odraz kotouče do branky Davida Vacka. Takže Šumperk vede velmi rychle 1-0. A uvidíme, co nám to udělá s dalšími minutami. David Vacek si připišluje zákrok po střele Martina Urbana. Šumperk mimochodem v té sérii 3 zápasů venku, které všechny vyhrál, zlomil 50 let starý rekord. Co se týče série venkovních vítězných zápasů, Hradci totiž letos ještě ani jednou neprohráli na půdě soupeře, mají tedy 9 výher na ledě soupeřů v řadě. A to je věc, která hlavně u šumperského týmu v minulých letech byla nevídaná. A ani se k této Petě Šumperk nějak nedokázal přiblížit. Teď Josef Podlaha mířil znovu do brejku. Ale ani tuto situaci nevyřešil vytáhlý útočník optimálně a Marek Peksa neměl s pokrytím kotouče příliš práce. Ještě mu velmi pomohl Tomáš Sedlák při tom návratu do defenzivy. Kofroň, Šojtr, ale nezpracoval puk. Šumperk ale zůstane v útočném pásmu. Aspoň na chvíli ještě zvojení Šojtr s Kabelkou dobruslili situaci v rohu kluziště. Až teď se hosté dostali ze svého obraného pásma, mají problém s bleskovým přistupováním ze strany šumperských hokejistů. To je jedna z věcí, kterou zabudoval do taktiky a do herního obrazu Draků nový kouč Martin Janeček, který přišel před sezónou jako náhrada za Josefa Zavadila. No a zatím Draci pod ním válí
výjima prvního kola, nebo tabulky po prvním kole, jsou od toho druhého neustále na čele tabulky. Teď měl Vladimír Antonov šanci zvýšit. Výborně Krejčířík ještě hitoval. A Marek Peksa si připisuje zákrok, který nebyl zas tak lehký, musel po prvním zásahu vykopnout ještě beton. Se na druhou stranu Libor Šíp. Kromě Daniela Vachutky dnes chybí v útočných řadách je Daniel Hroch. A Martin Janeček tak musel trošku zamíchat sestavu a povolat také novou tvář Michala Horkého. Ten se posunul do třetí řady. Formace se přeskupily jenom na jednom křídle, kde vypadl Daniel Vachutka, tak se dopředu posunul do elitní formace Dominik Pokorný. Který teď naskočil na led. Jaroš vládl klíčku na obrané modré. Ještě se vrhá proti dvěma. No a David Vacek vykopává branku, to už je takový rituál šumperských domácích zápasů. To ukotvení prostě je špatné. Tohle už nemůže být náhoda. Což by měli, ale v této situaci znát i oba čároví. Kteří jezdí pravidelně výskat na šumperský led, a to Josef Novotný a Tomáš Pipal. Letos už po několikáté jsou zde v šumperku jako dvojice čárových rozhodčích. Při příležitosti, když jsem načal muže v průhovaném, tak vám dlužím ještě jméno toho hlavního, je jim Filip Čech. Který teď zezadu sondoval únik Kosnara, ale ten neprošel přes Petra Gevizeho. Bývalý juniorský reprezentant teď rozehrává šumperskou akci. No, sice to asi takhle nechtěl, ale nakonec přihrál přesně na úl Jaroše. Tam však výpad draků skončil. Hodně kostrbatý přechod do útoku, Milfight. Jaroš chystal si ještě střelu na backhand. Tam už neměl potom čas. A Jan Milfight se stal hrdinou toho prvního vzájemného zápasu obou celků v letošní sezóně. Když se draci s Moravskými Budějovicemi natrápili. Nakonec vyhráli 4-3 a Jan Milfight cítil hat-trick. Řezáč. Ta přihrávka mu nevyšla, ale ještě Šojtr posouvá do útočného pásma, kam spěchá Adam Kofroň. Vybojoval kotouč. I on, stejně jako Horký, o kterém jsem již mluvil, přišel v průběhu sezóny. Opustil tým svého táty, tedy Kopřivnickou, tehdy ještě Tatru, kterou právě pan Kofroň trénuje. Dlouho se špítalo Adamovi, že by se měl stát novou šumperskou posilou, nakonec se to stalo. Hned po vzájemném zápase Šumperka a Kopřivnice tady na Škoda aréně v Šumperku. Adam Kofroň si jenom přenesl tašky z jedné kabiny do druhé a už se zakotvil. Fanoušci z Moravských Budějovic si našli cestu. Užijící víkendový hokejový zážitek. A zatím tedy přihlíží na konci sedmé minuty, na konci osmé minuty tomu, jak domácí tým vede 1-0. Podlaha, další jeho pokus. Po třetí se Josef Podlaha objevil v šanci. A teď ale na druhé straně Antonov.
Trefil však pouze lapačku Davida Vacka. Antonova na levé straně uviděl Michal Horký. Vidíme, jak to bude dnes klapat v této formaci. Vladimír Antonov přece už v České republice nějakou dobu působí, takže mu neměl dělat problém domluvit se česky tomuto ruskému útočníkovi. Tvrdý souboj. A mantinel byl přišpendlený. Jakub Miller. Piš. Ale Petra Gevize ho nevymáchal. Zkoušel se ještě uvolnit, prohodit si kotouč pod nohami Gevizeho, ale... Kapitán Draku zasáhl dobře. Tím to není zrovna ta klasická šumperská hra. Na druhou stranu Moravské Budějovice také výborně přistupují, napadají. Teď je toho důkazem ten budějovický Horký, to je s číslem 14 David. Oba kluby se setkali mimochodem v loňském playoff, což hlavně šumperští fanoušci určitě pamatují, protože Moravské Budějovice senzačně Draky vyřadili. Se hovořilo o tom, že hokej v Moravských Budějovicích pravděpodobně skončí, že nejsou finanční prostředky, ale do celé situace se vložili znojemští Orly a udělali si Moravské Budějovice jako přidružený klub. Adam Šojtr se v tuto chvíli objevil mezi kruží a mohl zakončovat, trefil však pouze náruč Davida Vacka. Máme za sebou tedy 9 minut a 56 vteřin. Skóre se stále nemění. Od druhé minuty vedou šumperští hokejisté 1-0. Po šťastné trefě Petra Gevizeho. Od té doby jsme příliš velkých šancí neviděli. Což ona vlastně ani ta Gevizeho golová situace nebyla nějaká velká šance. Teď ale Marek Peksa musel vytáhnout skvělý zákrok lapačkou, když se do střelecké pozice cpal Norair Hovsepian. Muž s číslem 94. A hokejista, který již z minulých let musí být šumperským fanouškům známým, působil v Orlové. Teď tedy posílil Moravské Budějovice také nedávno. Ta velká dlouhým pasem na útočné modré našel Krejčíříka, ten jenom prodloužil. A o kotouč musí bojovat Horký. Zvládl to Kabelka. No, protlačil se kolem mantinelu a ještě svou dlouhou rukou postrčil kotouč ke Krejčiříkovi. Tady má Antonov nabito. Vacek sklapl beton na led. A další pokus Gevizeho končí v lapačce moravsko-budějovického golmana. A nějaký problém za brankou. Hlavní rozhodčí si všiml nějaké nepříjemnosti, povolal si oba čárové a bude z toho potřeba zásah hledařů, takže kdo máte potřebu si odskočit, tak toho využijte, to nebude jen tak rychle. V čase 9.04, tedy krátké přerušení, bude se opravovat ledová plocha.
těžko odtud, de facto z opačné strany kluziště můžeme odhadovat, co se vlastně stalo. Na tom kousku ledové plochy u mantinelu přímo pod buňkou brankového rozhodčího. A doufám hlavně, že se co nejdříve najdou ledaři. A jeden už jde. Pravděpodobně nějaká rýha nebo díra, protože na lopatě přinesl kus sněhu. To nepříjemné situace. Takže hráč plné rychlosti pak zajede bruslí do takové rýhy v ledové ploše. Na ledové ploše zatím připravena první šumperská formace. Tadeáš Jaroš, Jan Milfajt, Tomáš Sedlák, Dominik Pokorný a Tomáš Drtil. Přestávky můžeme tedy využít k tomu, aby jsme se mrkli, jak to vypadá v tabulce skupiny Východ. Šumperk má po 17 odehraných zápasech 13 výher za plný počet bodů, třikrát vyhrál nastavené hrací době či v nájezdech. A pouze jedinkrát odešel z ledu bez jediného bodu a to bylo v domácím utkání se Žďárem nad Sázavou. Na kontě má 45 bodů a skóre 88-36. Značí to 9-bodový náskok na druhý Havlíčku Brod. Třetí Valašské Meziříčí už ztrácí bodů 15. Čtvrtá Opava má o 2 body méně než Valašské Meziříčí, má stejně jako Šumperk odehráno 17 zápasů, což i Havlíčku Brod a Valašské Meziříčí. Hned po opětovném zahájení hry zkoušel Jaroš pálit. Vacek si situaci pokryl, Sedlák. Žabička na hůl Jaroše. Milfajt bere tempo zpátky a dojel si pro kotouč, obrací Pokorný. Předal zpátky Milfajtovi, ten ale o kotouč přišel, tohle je odpálený puk na střídačku, takže to samozřejmě nebude za 2 minuty. V podobě trestu za zdržování hry. Střelení kotouče mimo ledovou plochu. Pokud kotouč dopadne na střídačku, tak samozřejmě se netrestá. Hazovat se bude ale v útočném pásmu domácích. Daniel Spratek hazování prohrál, ale Šumperk zůstává u puku. Kdyby se nahazoval a Vacek toho moc viděl. Spratek, ne, Kabelka v bruslavském souboji s podlahou. Výborně to teď Spratek udělal u mantinelu, uvolnil se. Peksa se zapojí do hry. Daniel Spratek, Petr Gevize. Ten v juniorském věku tedy absolvoval turnaj 4 ve Švédsku. No, podívejte se, tady zůstal za bukem Krejčířík, ale co byl problém, neměl rychlost, musel startovat ze stoje. Tahle Hovsepianová střela polekala trošku Peksu, vypadla mu z výstroje, ale letěla mimo branku. Marek Haloda pak ještě Hovsepiana vytiskl k mantinelu. Podlaha nahazuje, Peksa kryje. Tohle je pouze backendové prodloužení po mantinelu od Tomáše Zikmunda a Šumperku na puku. Moravské Budějovice mezi tím vystřídali část týmu a tohle je offside.
Vojtěch Krejčiřík byl na tuhle dlouhou přihrávku Marka Halody trošku rychlejší. Hra se tedy vrací do šumperského obraného pásma. Na vhazování Petr Krutiš, který vyhrál boli proti Jakubu Millerovi. A Krutiš se dostal k zakončení. I přestože byl tísněn Millerem, výborně si situaci pohlídal Pexa a teď si Šumper vyvezl kotouč aspoň do středního pásma. Miller se protáhl podél hrazení a tady Krutiš nespracoval ideálně. A zkušený Milan Procházka nedokázal servírovat kotouč před brankou, kam si najížděl David Horký. I přes tři hráče se snažil Miller dostat k puku, nakonec to nešlo. A teď musí dozadu Kabelka, zvládl to výborně. Jaroš, Kabelka, Šumper uklidnil situaci. Naopak Pokorný se dostal za obranu, zkoušel ještě hledat na pravém křídle najetého Jaroše. Znovu došlo ke sražení puku ze strany domácích hráčů. Tokrát ale naštěstí pro Moravské Budějovice mimo branku Davida Vacka. Draci vystřídali a hned čerstvý Jakub Řezáč se zapojil do hry a získal puk Milfight. Protože mu přeskočil hokejku. Dnes poměrně častý jev u hráčů na obou stranách. Adam Šojtr zazářil v přípravě. Patřil mezi nejproduktivnější hráče. A i v základní části druhé ligy si tento junior odehraje svoje. Ale Halodová přihrávka byla čitelná a Sigmund si pro ní přijel. A Žihadla znovu nastěhovaná v útočném pásmu. Nepřesná Šojtrová přihrávka. Martin Janeček jenom tak. Klepl trenérskou tabulkou do mantinelu, protože řešení rozehrávek v posledních minutách není ze šumperské strany ideální. A často ztrácí domácí hokejisté kotouč, stejně jako teď Antonov. Hned je přistoupen a znovu nepřesná rozehrávka. Tady byl úplně volný Procházka. A štěstí pro domácí kotouč nedostal Horký. A znovu Budějovice na puku. V posledních minutách draci hodně nevýrazní. A Horký, ten budějovický David Horký, dostával už skoro za obranu. Šumperk měl to štěstí, že zatímco na jedné straně střídal Sedlák na tom chvostu střídačky, kde střídají útočníci, tak z druhého konce vyskakoval Řezáč. A Marek Peksa chytá další pokus. 16:25, čas odehraný ze druhé, z první třetiny. A Moravské Budějovice v posledních minutách jsou aktivnější. Tráví v útočném pásmu více času než Šumper v tom svém útočném. Teď se to může změnit, dopředu se žene Milfight. Znovu střela přes hráče, tentokrát to byl Marek Haloda. Kotouč skončil na zadním mantinelu a tohle je sraženo. Ale nakonec je z toho závar. To nahození od modré, nebo ten příklep byl sražen do vzduchu a od hokejky podlahy dopadl přímo před Vacka. Ještě z toho byla nepřehledná situace na brankovišti Šumperk, ale náskok nezvýšil.
16:49 je čas, který zbývá do konce úvodní třetiny. Hradci sice prohráli Buly, ale nakonec spálil ještě Kofroň. Jeho střela neměla velkou razanci a Vacek si s ní poradil. Tady je rozjetý Šojtr, sjíždí na stranu, prohodil si kotouč. Pod nohami Aleše Trnky. A teď se bude přerušovat. U mantinelu zůstává ležet jeden z hostujících hráčů. Zdeněk Brabec pravděpodobně. Jsem si všiml číslo 55. No, je otřesený, evidentně, a sportovní gesto šumperského publika. Hazování tedy znovu před Davidem Vackem, tentokrát Hradci Buly vyhráli. Trošku kostrbatě se kotouč dostal až ke Kabelkovi, další sražený puk. Zatím v zápasu chybí větší rytmus. Větší tempo. Vidíme, jestli se dočkáme potom v dalších 20 minutovkách do konce té první chyby. Přesně 2,5 minuty, tohle nebude zakázané uvolnění. Kabelka musí hrát Vladimír Antonov. Ale po mantinelu přímo. Do souboje dvou hráčů. A hazovat se bude po levé ruce Marka Pexy. 2 minuty 23 vteřin ještě. Z první třetiny. Jakub Miller se staví na Buly. Proti němu zkušený Krutíš. Miller prohrál a Šumperk se bude muset bránit. Ale Miller si dojel ke kotouči, kterému měli blízko Procházka i Horký, ale žádný za brankou nějak moc. Za kotoučem nešel, spíš si dávali přednost a nakonec Marek Pexa řeší nahození od modré. Tahle formace zatím často, tedy ta budějovická, s 41-letým Milanem Procházkou a s Krutišem a Horkým, což jsou taky odstřílení borci, vychází na lajnu spíš mladších, no mladých pušek šumperského týmu. Pokorný. Zkouší to po pravém křídle, ale neprošel přes bránícího hráče a Hradci se musí vracet. Dobře přičetl hru Tadeáš Jaroš. Drtil. Sedlák. Pohlídal Kruckovič, ale Sedlák ještě rozehrál. Tady ještě Pokorný vybojoval pro Milfajta před brankou, ale teď neměl Jan Milfajt nikoho, komu by servíroval. Teď tam je Jaroš! To byla dobrá střelecká pozice, ale šumperský útočník přestřelil. Ještě minuta a 13 vteřin a vhazovat se bude v útočném pásmu domácího celku. Načež oba týmy střídají. Ale přichází druhý šumperský útok, dnes tedy se Šojtrem na křídle místo Pokorného, který se posunul za chybějícího Vakutku do první lajny. Na centru Daniel Spratek a vlevo Adam Kofroň, tam se nic nezměnilo. A Belkovi to nahození nevyšlo. Ale hosté z toho nevytěžili, možné přečíslení. Ještě Milan Procházka krouží za šumperskou obranou. Nepřesná přihrávka. I Horký tam čeká na dlouhý pas. Gevíze zkusil nahodit, tak jako ve druhé minutě, tentokrát to gólem neskončilo. David Vacek si situaci pohlídal. 48,8. To je čas, který svítí do konce úvodní třetiny.
I fanoušci jsou dnes trošku ospalí, podobně jako tempo hry. Chybí tomu větší náboj. Neviděli jsme první třetině zatím, ani je to první. Hraje se poměrně svižně bez přerušení. Hilfajt! Jaroš před brankou zkoušel srazit kotouč do sítě, ale to se mu nepodařilo a teď výborná práce Tomáše Drtila v defenzivě, který musel zastavovat Procházku a Horkýho a zvládl to dobře. Oba borce uhlídal. Celé 3 vteřiny do konce třetiny. Za uši dostává od hlavního rozhodčího Roman Čermák, ještě nedávno hráč Hodonína. Teď tedy Žihadlo z Moravských Budějovic. Je tu konec úvodní třetiny, viděli jsme v ní jedinou branku a žádné vyloučení. Ve druhé minutě Petr Gevize otevřel skóre tohoto zápasu a Draci tak vedou nad Moravskými Budějovicemi 1-0. My se vám samozřejmě ozveme zase na začátku druhé třetiny. A přiblížíme si tedy následujících 20 minut. Boje, kdy oba týmy si prohodí strany. A věřme, že se dočkáme nějakého svižnějšího tempa, rychlejšího hokeje, důraznějšího a více šancí na obou stranách.
Takže dámy a pánové, vítejte na začátku druhé třetiny. A draci do té druhé 20 minutovky vstupují aktivně, Pokorný. Posílá před bránku ještě Jaroš. Možná už ani nečekal, že ten puk přes obránce Bazalu k němu projde. Wilfight. Sražený Kotouč, ještě Pokorný. Wilfight dává na modrou, ale tady nebyl nikdo. Sedlák už byl připravený střídat. A rozjíždí útok Kabelka. Čerstvě upraveném ledu, ale neustál. Přechod do útočného pásma. Spratek střílel z velkého úlu po přihrávce Adama Kofroně, ještě se snažil dorážet. Hlavní rozhodčí Filip Čech stál na druhé straně. A neviděl tedy, že Kotouč je ještě ve hře. Přerušil hru. Devatenáct ku devíti na střeli, to je statistický údaj z první třetiny. Začala nám druhá minuta, druhé 20 minutovky a hosté vyrážejí poprvé do ofenzivy. Výborně Šojtr ze vzduchu sklepl Kotouč. Kabelka na Kofroně, ten se nakonec uvolnil, ale přestřelil a Kotouč končí. Ochranné síti sražen, tak nakonec ještě ta střela byla tečována. Že se bude vhazovat v útočném pásmu draku. Martin Janeček evidentně nabádal draky k větší aktivitě, většímu pohybu a zatím se to odráží na herním projevu. Horký si připisuje střelu. Chvíli po vhazování, které vyhrál Vladimír Antonov. Tak zopakuje Bully. Tentokrát ale proti Zikmundovi neúspěšný. Řezáč si počkal na Kotouč, ale to skončilo. Teď ale ustál. Nájezd hostujícího útočníka Martina Kosnara, který se snažil dohrát ten souboj. Horký. Tady si vyjel Marek Haloda z pozice obránce, obkroužil za brankou, ale nemá komu, tak to zkusil ještě. Ještě Horký vyvoloval puk, Haloda mezi třemi, tohle bude zakázané uvolnění. Hosté zahustili prostor před brankou a hráči měli problém rozestavit rozehrávku v útočném pásmu, ale zůstanou. Takže před brankářem Davidem Vackem, tedy pokud vyhrají Bully, Jakub Miller. Však v souboji s Tomášem Zikmundem prohrál a dopředu míří Brabec, který je tedy naštěstí potom pádu na mantinel v pořádku. Sedlák. Pozice obránce napadal a znovu 2-2, Horký, nepříjemná střela na to velmi nebezpečné místo pro golmany, na rameno nad vyrážečku. Ale Marek Peksa teď v pokleku vydýchává tuto situaci, skóre se nemění, v čase 22-33, tedy stále skóre 1-0 pro domácí a budeme čekat na další brankové situace, zajímavé momenty. Teď ním, tedy mají blíže hosté. Marek Peksa si po střele Čermáka od modré, kdy ještě zkoušeli jeho spoluhráči tečovat puk. Před brankou připisuje další zákrok. To už schoval do lapačky. Gevize. Wilfight nespracoval puk. Ještě
že stříhá Bazalu, pomáhá mu Pokorný. A draci možná vybojují puk. Ne. Tohle nebude zakázané uvolnění. Kdyby se mohl hrát, zvedl hlavu. Hosté často ve dvou čekají na příležitosti na útočné modré. Na breakové situace většinou jedním z této dvojice je zkušený Milan Procházka. A pak ho tam doplňuje druhý hráč, třeba Krutiš, který je teď u puku, ale musí otáčet až do vlastního pásma. Ještě ho zabrzdil Milfaj. Víze se rozjel. Šojtr. Ještě Šojtr. Jeho backendový pokus. Přeletěl branku. Milfajt. Nakonec přes bránicího hráče nedostal. A teď musí draci zpátky. Výborně se vrátil Marek Haloda. Řezáč prodloužila, Šojtr rychle střídá. A znovu zpátky do obrany, podlaha u puku. A na druhou stranu míří Horký. Ještě Krejčířík. David Vacek vykryl tuto pozici, tuto střelu, ale teď už Krejčířík si odpustil. Mohl opustit ule. Parádičku a zas na druhou stranu. Horký ale znovu neuspěl proti Vackovi. Rozhodně však vidíme zajímavější momenty a vzrušující hokej. Více vzrušující hokej než v první třetině. Byť třeba Martin Janeček teď na střihačce peskuje některé hráče, protože tahle hra nahoru dolů asi nebude to, co by si zrovna představoval. Stejně jako druhý kouč, rozháraná divočina. Hlavně po individuálních chybách jednotlivých hráčů. Jedna ztráta puku. Vojtěcha Krejčí říká, tohle byl od Libora Šípa faul. A bude z toho dvouminutový trest za podrážení. Tak faul kolenem. Máme tu tedy první trest tohoto zápasu, Libor Šíp. Faulovala v čase 25:36, tedy mají Moravské Budějovice šanci na vyrovnání. Petr Gevize po mantinelu, ale nevyhodil. Teď již ale Šumperk půjde do útočné fáze. Gevize drží puk. Je atakován hned dvěma protihráči. Jaroš ještě tvrdě dohrál soupeře. Krutiš. A znovu Šumperk vyváží puk. Jan Milfajt podrží vteřiny. Sklízí za to trošku nesmělý potlesk publika. Asi by si zasloužilo více ocenit rozvahu šumperského hráče. Za námi je minuta z přesilové hry a tohle snad bude i zakázané uvolnění nebude. Kotouč neměl dostatečnou rychlost, Řezáč vyhazuje. A hosté zatím ani jednou neusadili v útočném pásmu v této početní výhodě. Teď to zkouší Ondřej Svoboda. A hra je přerušena, branka není tam, kde by měla být.
Skore se nám tedy nemění v čase 26:57. Domácí stále vedou 1-0, ale ještě 39 vteřin se budou bránit po faulu Libora Šípa. Poprvé během této přesilovky se Moravské Budějovice usadili v útočném pásmu. Marek Peksa se natahoval pro Kotouč a Michal Kruckovič, jestli jsem dobře viděl, a teď za to asi dostal nějaké vysvětlení od rozhodčího, ještě zbytečně snažil vrazit jednoho ze soupeřů na brankáře pokleku. Ještě 12 vteřin do konce přesilové hry. A jak se zdá, Šumperk nakonec ještě musí hasit požár a je vyrovnáno. Draci neuklidili puk před vlastním brankou a v čase 27:42 se podařilo vyrovnat Moravským Budějovicím. S tím šťastným střelcem byl Krutíš. Nakonec to vypadá na Davida Horkého. To byl poslední hráč, který vystřelil na šumperskou branku. Ano, David Horký. Asistence Michal Kručkovič je tedy vyrovnáno a trošku se probouzí šumperské publikum. Šojtr! Jeho nahození Kofroňovi na teč mířilo těsně vedle další nahození. Ještě ho tečoval snad Šojtr, který sjížděl od mantinelu. Vacek měl plné ruce práce a draci si budou muset dávat pozor na další výpad. Marek Peksa ale nahození Tomáše Sikunda pokryl do lapačky. A rýsuje se nám tady stejně jako v tom předchozím vzájemném duelu Šumperka Moravských Budějovic hraném na zdejším zimním stadionu Drama. Teď může Šumperk zahrozit, ale Rejčířík. Nakonec napadal rozehrávku Moravských Budějovic, se brání Kotouče marně, takže teď drtil. Dlouhá přihrávka na Horkého, ještě se Urban žene za pukem. Šána ho opuk připravil. Antonov se obtočil kolem podlahy a bude se vylučovat. Tentokrát půjdou do čtyř hosté podrážení a Michal Kručkovič, který se sice diví, ale už jeho spoluhráč Josef Podlaha se snažil Antonova zastavit na hranici pravidel. Antonov se pak otáčel s pukem a zakopl o hokejku obránce Michala Kruckoviče. Druhé vyloučení v tomto zápase. Moravské Budějovice sice tu úvodní přesilovou hru nevyužili, ale po pár vteřinách od konce trestu dokázali srovnat. Teď tedy má Šumperk možnost vzít si vedení zpět. Ale je první útok, Pokorný na Milfajta. Ten hledal Drtila, který si najížděl před branku, ale hosté tuto situaci přečetli a nedopustili větších problémů. Krutíš znovu sebral puk,
Takže Sedlák, Milfajd, ale nedaří se teď Drakům přejít do útočného pásma. Jaroš, Sedlák nahazuje, Pokorný, Milfajd, ještě Sedlák, prodloužil pouze k Krutišovi a Hradci střídají, ale přichází formace číslo 2. Spratek, Kofroň, Šojtr v obraně, Kabelka. Pravděpodobně pustí do hry svého spoluhráče i Tomáš Drtil. Připraven je Petr Gevize, ano. Nemusí ale nikam spěchat do hry David Vacek. Schoval kotouč do lapačky v čase 30.12, kdy zbývá 7.50 vteřin z trestu Michala Kruckoviče. Se vhazuje po pravé ruce budějovického brankáře. Spratek vyhrál Buly. Jeden z expertů v šumperském týmu na tuto činnost. Kabelka. Ještě Gevize vybojoval kotouč. Před branku se stěhuje Šojtra, ale dále přihrávka neměla oči a skončila mezi dvěma hráči šumperského týmu. Horký, takže třetí útok. Na ledě ještě Kofroň se snaží mu vypomoci. Kabelka zachytil puk. Kofroň. Konec jenom Horký, stačil vystřídat Šojtra. Tam tedy jinak druhá lajna, ještě 5 vteřin z cílové hry. Další pokus od Modré, dokonce prošel. Ale teď Kruckovič může do brejku. Nevyužil této situace, ještě Horký z druhé vlny. A další šance, výborný Peksa. Hradci ale vůbec nereagovali na varování Marka Peksy, který signalizoval, že Kruckový se vrátí na led z trestné lavice. Ta Spratková střela měřila dobře od Modré, projela dokonce i pod betonem brankáře Vacka, ale těsně mimo branku. A rychlý break, rychlé přenesení hry za obranu a jaké to nadělalo Drakům problémy. Stejně tak mají teď problémy dostat se ze hry, tohle bylo hodně na hraně pravidel, vylučovat se nebude. Antonov se k puku nedostal, stejně tak ale Horký, Haloda o něj přišel a Krutič s Horkým. Ještě Procházka, ale zas na druhou stranu, znovu je to trend z první třetiny, hra s velkým množstvím nepřesností. Josef Podlaha byl v offsideové situaci, aspoň podle názoru rozhodčích. Ještě David Horký něco signalizuje hlavnímu rozhodčímu. Ale po těch momentech ze začátku třetiny nám hra opět spadla do situací, které jsou poznamenány nepřesnostmi na obou stranách. Sprklosti v rozehrávce. Na druhou stranu ale v aktivním a dobrém napadání, což sehrává roli. Znovu krouží hráči moravských Budějovicu rozehrávajících Draku jak supy. Tentokrát je to z 18. Ondřej Svoboda. Nahození, za kterým spěchá Milfajt před brankou. Byl chvíli volný Jaroš. A Drtil nestačil lapit kotouč ještě v útočném pásmu. Teď má šanci Milfajt, ale Vacek vychytal domácího střelce. Hosté tentokrát chybovali už ve svém obraném pásmu, vyhození po mantinelu. Šuper pokryl, dostal se na kotouč. Milfajt ještě přemýšlel, jestli má hledat Jaroše, který byl hlídán na brankovišti, anebo to zkusit sám, protože měl prostor. Teď se rozmyslel vlastní zakončení a Vacek pokryl. Těžkou situací onou Milfajt byl již velmi blízko i brankáři, že to měl těžší. Ale přihrávka prošla, Kabelka!
dostal do šance a podívejte se na Petra Gevize, o co si dovolil. Ta přihrávka na zpratka, ale nevyšla. Šojtr, Šumperk teď sevřel hosty. Ještě Kabelka, zkusí to na teč. Šojtr přece jen ten tečoval, ale mimo branku a teď nepředal přesně na modrou. Draci se sami připravili útočné pásmo. Ale to vyrovnání trošku pozbudilo šumperské hokejisty a ti přece jenom navýšili tempo. Znovu Kabelka, dobře předal Antonov. To sice padal na zadní tyč, ale mimo branku. Procházka, krásná přihrávka na Krutiše, tenhle útok Drakům dělá problémy a znovu výborně Peksa. Byť Krutišovi ta střela nepříliš sedla. A zdá se mi, že Martin Janeček stáhl hru na tři formace. Dlouho jsem neviděl mladíky na ledě. To je trojici Miller, Urban, Šíp. Offside. Sedlák si sice tečoval Kotouč ve středním pásmu, pak přijel modrou a teprve po něm Kotouč. Rozhodně se ale ta teč nedá požadovat, že by Sedlák měl puk ve své moci. Emoce se dají chápat. Teď se ale trošku zlobí zbytečně. Daniel Spratek se zapomněl na střídačce a hned pěchá na vazování a prohrál ho. Svoboda se snažil přihrávat před branku. Hovsepiana, podlaha. Kofroň. Nedaří se Drakům ty kombinace. Jistě je to příliš na eleganci a podívejte se. Teď se dokonce úplně zapomněl Šumperk v útočném pásmu. Hosté ale situaci nevyřešili vůbec dobře. Luckovič předával Kotouč na pravou stranu. Těžko říct, kdo to byl společně s ním v útoku. Je potřeba ale pochválit i vracejícího se obránce, který aspoň svoji účastí stížil v kombinaci a právě z toho pramenil ten lob na pravé křídlo, který nebyl příliš přesný. Antonov se snaží dostat puku, ještě Haloda. A tady před brankou nebyl nikdo, což doufal Krejčiří, který posílal přihrávku. Ale Krejčiří znovu zase je sám, zkusil to a nebylo to vůbec špatný. A teď si myslím, že David Vacek. Mohl ustát souboj s Krejčiříkem, oba týmy střídají. Je trošku zmatek, který pramení. Zakázané uvolnění. Hosté ale stačili vystřídat až na jediného hráče, takže do hry se musí vrátit Daniel Piš, muž číslem 6. 4 minuty a 21 vteřin do konce druhé třetiny. Moravské Budějovice zatím sahají v Šumperku po senzačním bodu a jenom potvrzují zlepšenou hru z minulých dnů. Tohle už bylo překombinovaný.
Možná ano, možná ne, ještě se Milfajt snažil dorážet, Jaroš si nadává, tohle byla obrovská šance a David Vacek čaruje. Znovu ale chyba a obrovský závar před brankou, Jan Milfajt se snažil ještě dostat puk do sítě. Výraznou měrou se na podržení nerozhodného stavu podělili Zdeněk Brabec, který Milfajtovi velkou měrou stížil zakončení. Ale draci začínají být čím dál více nebezpeční. Na druhou stranu ale mají čím dál více mezerek v defenzivě a hosté vyrážejí do brejku. Se tedy stačili zadáci draku vrátit. Společně se svými spoluhráči z útočného tria. Přesto Moravské Budějovice zůstávají v útočném pásmu. Milfaj dotáčí hru. Zkusí přihrávku za obranu. Jaroš. Neprošel. A Milan Procházka se dostal ve středu ledové plochy do kontaktu s jedním ze šumperských hráčů. Tomáš Sedlák zůstává na ledě. Ještě se hlavní rozhodčí Filip Čech bavil s oběma asistenty. Vylučovat se nebude. Tomáš Sedlák míří na střídačku. Vazovat se bude ve středním pásmu. Přiznám se, že kontakt byl mimo hru, takže jsem si vůbec nevšiml, co se stalo. Ale vůbec si tak netroufnu. Nenajdu odvahu cokoliv řešit. Zakázané uvolnění. Tohle nahození nebylo plně domyšleno a Petr Gevize měl hlavně k němu poměrně daleko 3 minuty a 14 vteřin. Hra se stěhuje opět před Marka Pexu a pokračujeme tedy v dramatu dnešního večera. Šojtr si musí užívat velkého množství času na ledě. Ještě se snažil Kofroň. Ne, puk je ve středním pásmu, ani Spratek ho nezavezl. A znovu rozháraná hra. Domáci nemají prostor na nějakou souvislou kombinaci. Kofroně vychytal znovu skvěle Vacek. Spratek. A tohle bude zakázané uvolnění, nebude. Kotouč si postavil hranu a mířil směrem na Pexu. Antonov se nedostal přes obránce. Ještě dobře Krejčiřík. Hej, zůstává jeden z hostů ležet, ale Krejčiřík ještě v konfrontaci s Krutišem. Tohle byl ale čistý hit na Horkýho. Tam nebyl loket, nic. Krejčiřík zůstal nohama na ledě, neměl ruce nahoře. Horký teď sice signalizuje loket, ale trefil přímo na tělo. Žádný kontakt na hlavu jsem neviděl. A to se souboj odehrál přímo pod námi. Takže myslím si, že teď jsou diskuze Davida Horkého naprosto zbytečné a spíš tak koledování o desítku. Ten hit byl sice tvrdý, ale byl přímo pod námi a Vojtěch Krejčiřík celou situaci sehrál s nohama na ledě, s rukama u těla a čistě. A
Navíc Horký byl na puku, takže nemůže být o nedovoleném zákroku ani řeč. Jaroš. Sedlák. Milfajn. Jaroš to zkoušel, ale ani tentokrát neměla střela razanci a tohle bude zakázané uvolnění. Chybí nám 1 minuta 42 vteřin do konce třetiny. Tomáš Drtil. Se vrací na střídačku. Na ledě druhý útok šumperského týmu a Daniel Spratek, který tentokrát v hazování proti Krutišovi prohrál. Tady bude Šojtr, Kabelka. Konec si Šojtr všiml, že Daniel Kabelka od modré dojel k puku dřív. Spratek nahodil, tečovat se snažil Šojtr. Výborně zapracoval Šojtr ve spolupráci s Gevízem. Kofroně ale sám proti dvěma, ale udržel puk. Spratek ještě zkoušel přihrát před branku. Tohle byla od zkušeného Krutiše, ale přihrávka, na kterou by Žáček dostával za uši vyhození přímo středem. Ideální na námaz a to se stalo, ale Budějovice i tuto chybu přežili. A dokonce druhé třetiny chybí 1,50 vteřin a 3 desetiny. Stav máme nerozhodný 1-1. Nejmenovaná sázková kancelář na dnešní vítězství šumperského týmu vypsala kurz 1,05. Tohle bude zakázané uvolnění, nebude. Krejčířík. Sražený puk. Ještě 11 vteřin a domácí se budou ten závěr třetiny bránit ve svém pásmu, ale situaci uhrají. Tohle už je na střelu, ale musí střílet Horký se sirénou, ale Vacek kryje. Michal Horký neměl přehled o tom, kolik bývá do konce třetiny. Máme tedy po 40 minutách nerozhodný stav 1-1. Dopovím tu myšlenku, jedna nejmenovaná sázková kancelář vypsala kurz 1,05 na vítězství domácí. Ale našli se desítky odvážlivců, kteří typovali například kurzu 13 remízu v tomto zápase a ti teď asi nervózně pokukují, jak se bude další část tohoto zápasu vyvíjet. Po dvou třetinách, který máme nerozhodně, po té, co hned v úvodu zápasu střelil šťastnou branku Petr Gevize, hostům se ale podařilo vyrovnat zásluhu Davida Horkého a my se můžeme těšit na třetí třetinu, která by mohla rozlousknout tento duel, který je zatím tedy nerozhodný. We'll be right back.
We'll be right back.
Takže vás ještě jednou vítám, vážení fanoušci, na šumperském zimním stadionu. Za malou chvíli nám začne třetina dnešního utkání prvního celku tabulky s tím posledním. Oba týmy dělí propastných 41 bodů. Ale dnes tedy je nedělí momentálně vůbec nic, skóre nerozhodné 1-1. A Moravské Budějovice potvrzují, že v posledních týdnech už se s nimi nemůže počítat jako s lehce dostupným dárcem bodů. Tohle bude zakázané uvolnění. Kabelka u puku, Šojtr po mantinelu na Daniela Spratka. Zajímavá přihrávka, která mířila na Petra Gevízeho. Zatím je ta absence Daniela Hrocha a Daniela Vambutky poměrně znát v šumperském týmu. Šojtr, Spratek. Oj, Adam Kofroň, na chvíli to vypadalo, že by se před brankou mohl dostat ke kotouči. Teď to draci se hráli dobře, ale Kabelka přestřelil a jeho rána dokonce opouští nejen obrané pásmo tu, ale míří až na branku Marka Pexy. Haloda. Jeho bratr Ondřej dnes sedí na střídačce Moravských Budějovic, v posledních zápasech chytal za žihadla. Dnes tedy dostal šanci David Vacek a svým výkonem si rozhodně říká o častější prostor mezi tyčemi. Chytá výborně. Máme za sebou dvě minuty z poslední 20 minutovky. Šumper vystřídal a po levém křídle se snaží projít. Do koncovky tady až Jaroš sražený puk končí až na balkoně za ochranou sítí. Čtyřicátá druhá minuta, 7. vteřina, to je čas, který uběhl z tohoto zápasu. Jaroš. Ten vybojoval puk, ale před brankou teď neměl nikoho. Se trošku zapletl i Filip Čech. A tady zůstal úplně volný Kosnár. Po několikáté situace, kdy budějovický hráč čekal za šumperskou obranou na dlouhý pas. Tokrát se dočkal, ale Marek Pexa si poradil. De facto se samostatným nájezdem soupeře velmi dobře. A Šumperk tak zachránil od kasované branky. Tohle je na dvě minuty pro Dani, pro hostujícího Daniela Piše. Pexa pustil do hry 6. hráče do pole. Ještě se pokračuje. Až teď Moravské Budějovice dostali kotouč pod svou kontrolu a Daniel Piš pojede odpíkat v čase 43-13. Dvouminutový trest za podrážení. Šumper tak bude hrát druhou přesilovku v tomto utkání. A má tedy další šanci dostat se znovu do vedení, o které přišel. To je prostřední 20 minutovce. Sedlák. Neodhodlal se ke střele, měl fight. Ještě to
zkoušel prodloužit celou kombinaci Pokorný před branku. Znovu Milfajt. Velice jednoduchá teč Tomáše Sedláka, draci vedou 2-1. Na chvíli se odkryl prostor mezi kruhy, Jan Milfajt poslal lehkou žabičku a Tomáš Sedlák jenom prostě nastavil čepel, jako by to bylo úplně lehoučké a bez námahy dávat góly, prostě. Čase 43:34 tedy Tomáš Sedlák dává gól. Asistence Jan Milfajt a Tadeáš Jaroš. Draci tedy znovu vedou, tentokrát již přesilovou hru využili. Ale rozhodně není o osudu zápasu rozhodnuto. V žádném případě. Výborně Řezáč. I on v Šumperku hraje již několikerou sezónu a vyrostl. Obránce, který si dokáže udržet přehled. Ještě draci udrželi útočné pásmo. Kabelka musel vystoupit z pozice obránce. Ještě si drží puk. Ta přihrávka na Gevizeho nebyla zrovna ideální hned na střelu, protože šla na beker. Teď už ale Gevize pálí. David Vacek měl dobrý výhled. Šumperské publikum se nechává slyšet. Nádoby dnes slavilo další tříbodový zisk. Řezáč nahazoval lehce, tečoval ještě Kofroň, za pukem se snažil dojíždět Spratek, ale David Vacek neměl teď náročnou práci. Takže Spratek znovu na buli. Tentokrát prohrál. No a navíc prohráli souboj o kotouč na modré Adam Šojtr. Nejmladší člen týmu dnes v tom kádru Martina Janečka odvedl skvělou defenzivní práci, okamžitě se vrátil a zachytil přihrávku mířící před branku. Zakázané uvolnění v čase 45:10 vrací hru před branku Davida Vacka. Mezitím Martin Janeček na šumperské střídačce se pochválil druhou formaci a hned předal další instrukce, co ještě vylepšit. Neustále komunikuje mladý a talentovaný trenér se svými svěřenci. Teď znovu Sedlák vystoupil do možné šance a tohle ale byl faul. Trošku se nám přitvrdilo, nebo aspoň náznak faulu, protože Kosnár se tam ohnal loktem po Jarošovi. A tohle se již pískat bude. Vojtěch Krejčiřík podražen brankářem Vackem a je to trestné střílení.
Možná ani David Vacek neví, že ho bude čekat nájezd, protože byl zády k té signalizaci. Jan Milfajt se ujme exekuce. A máme to další okořenění. Tentokrát to nebude jít přesilovka, ale trestné střílení. Vojtěch Krejčiřík dostal přihrávku za obranou a jel do brejkové situace. Ale Janu Milfajtovi přeskočil kotouč Čepel. Tohle nebylo dobře zahrané. Jediným mužem na šumperské střídačce, který exekuci nesledoval, byl brankář Marek Pexa, který podle pravidel musel opustit branku. A teď se do ní vrátil. Stál v předklonu. Schován za tou první hráčskou řadou. No, rozhodně mu uklidnění tahle nestandardní situace ve hře nepřinesla. Skóre trvá 2-1 a každá střela tak může znamenat vyrovnání. Peksa u puku situaci v klidu ustál a rozehrál Petr Gevize. Kabelka nastřelený puk do útočného pásma od Kofroně a okamžitě odjíždí křídelní šumperský útočník střídat. Trošku to připomínalo rugbyový mlýn, ten souboj, do kterého se pustili Milan Procházka a Petr Gevize. Konec hosté mají kotouč Svoboda, tady na levém křídle se snažil ještě projet Josef Podlaha. Antonov. Příliš okatá přihrávka a tohle od Krejčiříka byl další ostrý hit. Bavil jsem se tu s přestávce s dalšími diváky ohledně té situace, která byla nepotrestána, ten Krejčiříkův hit na Davida Horkého, a z jiných úhlů pohledu zase bylo vidět, že měl Krejčiřík loket v tom souboji vysoko, takže možná až nějaké opakované záběry nám napoví, jak to bylo, ale teď už je to vcelku bezpředmětné. Potrestán ten zákrok zůstal, tedy nepotrestán. Šumperk vede momentálně na začátku 49. minuty 2-1. Jaroš nemá moc komu před brankou, taky nemá nikomu, komu by mohl nabít. A tak se snaží stále držet puk. Tohle nebylo dobré od Tomáše Drtila a hosté mohou do dalšího breaku. Ale Drtil v defenzivě napravil svoji nepřesnost. Ani tohle nebylo ideální. A bude se vylučovat na druhé straně a znovu Libor Šíp. Tohle ale byl prostě smolný faul. Libor Šíp neměl žádný zájem nějak faulovat. Prostě projíždějícímu hráči se zapletla jeho hokejka pod nohy a zpříčila se. Takže soupeř šel k ledu, Libor Šíp dostává dvě trestné minuty a hosté tak mohou znovu sahat po vyrovnání Čermákovi, ale kotouč na modré čáře utekl. Možná začíná klíčová dvouminutovka tohoto zápasu. Gevize výborně přečetl hru a vyhazuje až k Vackovi. Odjíždí rychle střídat.
Na ledě Řezáč, Haloda, Kofroň a napadá Spratek. Krutiš přišel o půl, Kofroň až na podruhé vyhazuje. A hned znovu rychlé střídání, takže sotva 20 vteřin tam byl tenhle kvartet. Na ledě. A nakonec i Marek Peksa dokázal vyhodit puk. A znovu rychlé střídání, takže žádná snaha o riskování, že by někdo zůstal zbytečně dlouho na ledové ploše ve hře ve čtyřech, ale pak neměl možnost vystřídat. Teď se ale dva šumperští hráči zapomněli u mantinelu. Jaroš Milfajter chvíli chyběli a nepříjemná situace, kdy Svoboda zakončoval podél brankové čáry, nakonec se ještě svalil na Peksu. Přiznám se, že puk byl jinde, tak jsem si nevšiml, jestli mu k tomu pomohl někdo z domácí. Ale Šumperk ustál těžkou pozici, protože Svoboda zakončoval u brankové konstrukce a Kotouč mířil podél brankové čáry. Moc nechybělo a mohlo být znovu vyrovnáno. To vše již na začátku 51. minuty. Čas 50:12, do konce přesilové éry chybí 37 vteřin. Pokud tedy samozřejmě nepadne nějaká branka, či nedojde k dalšímu změně, nebo k dalšímu vyloučení, další změně počtu hráčů na ledě. Krutiš. Výborně Kabelka, ale nevyhodil. Čermák nahazuje, Marek Peksa ještě rozehrává. Gevize po mantinelu vyhazuje. Tohle zahrál Šumperk velmi dobře. A ještě Spratek vybojoval puk. Antonov! A tohle byl faul, za který půjde Krutiš na 2 minuty. Hákování. A Šumperk aktivním pohybem na puku v útočném pásmu i ve vlastním oslabení si tedy vykoledoval nedovolený zákrok soupeře a bude si moci odpočinout. Poté, co se takřka přesně 2 minuty bránilo v oslabení, 10 vteřin chybí od návratu Libora Šípa na led. Čase 50:39, tedy dostává 2 minuty za hákování Petr Krutiš. No, Gevize udělal jednu parádičku a pak přišel o puk, teď musí spěchat zpátky. Ale draci se stačili včas vrátit. Ještě Kabelka dobře to udělal. Nic neriskoval. Spratek nespracoval přesně, ale hned dostal přihrávku od soupeře zpět. Kofroň. Gevize. Kabelka, oba obránci si mění pozice, Gevize, křížná přihrávka, na zadní tyč, kde byl Kofroň, ale ten se zakončení ani puku nedostal, tak vystřelil teď ve chvíli, kdy se před brankou prohnal Petr Gevize, David Vacek chvíli neviděl a nakonec udržel puk někde mezi tělem a paží. Dále 2-1, minuta 11 vteřin do konce přesilové hry, máme za sebou 51 minut a 28 vteřin. Hráči po tomto utkání zamíří znovu dvakrát na půdu soupeře a to například do Havlíčkova Brodu, takže nic jednoduchého teď, ale musí zamířit hlavně do obrany Jan Milfajt. Prtil včas rozehrál ještě předtím, než byl sundán k ledu Sedlák. Milfajt, tak další pokus o zavezení puku. Sedlák zadovkou na Drtila. Ten si nahodil, že zkoušel hledat Pokorného na druhé straně. Hosté jenom prodlužují. Zkušený Milan Procházka nic nevymýšlel. Lehce posunul a odjel střídat. Marek Peksa zakřičel záda, až to bylo slyšet k nám. Tomáš Sikmund totiž zase číhal
za Bukem a Řezáč chyboval, aby nakonec svoji chybu ještě napravil. Tohle. Teď nebyl příjemný moment a hrozilo z toho dost nepříjemností Vladimír Antonov. Ve chvíli, kdy jsou hosté již kompletní. A vidíme tlačení Civo Kotouč za brankou Davida Vacka, ještě Šuper bude na puku. Řezáč nakonec neriskoval, že by trefil prvního napadajícího hráče a byl by z toho další break. Horký. Antonov. Tam na to nešlo, tam byl Krutíž a se svojí váhou a postavou si Antonova vychutnal. Čermák se teď srazil s Krutíšem, který dostal v tom kontaktu do nohy a s bolestivou grimasou odjíždí na střídačku. A Marek Peksa přerušuje raději hru. 6 minut a 29 vteřin. Moc branek jsme dnes tedy v Šumperku zatím neviděli, ale schyluje se nám na dramatickou podívanou závěru utkání. Kabelka. Napadá ho podlaha, ale Kabelka situaci ustála. Snaží se zavést puk až do útočného pásma, což se mu podařilo. A ještě z toho těží Šojtr. Možná prováhal tu situaci, kdy měl za sebou Spratka a už to vypadalo, že mu bude dávat zadovku. Ale Šojtr možná ani neměl přehled o tom, jestli z druhé strany nejde někdo do breaku. Gevize. Jáho Svoboda. Gofroň. Tady není nikdo. Pokorný teď raději neriskoval, že by vstoupil na led dřív ze střídačky a bylo by z toho příliš mnoho hráčů na ledě. Nilfajt znovu podklouzl, ale Sedlák, no, byla hodně odvážná klíčka mezi dvěma hráči. Několikrát křížná přihrávka, která mířila přímo na hokejku soupeře. Haloda, ale zapomněl puk. Výborně ho zastoupil Antonov. Horký. Hned byli u něj dva hráči soupeře a tohle to jsou situace, se kterými si Šumper zatím moc rady neví. Procházka, výborný, Peksa teď zachránil. Ovšem draci hodně laxní. V tom přistupování k hráčům, aspoň v tomto střídání. Moc prostoru. Chvíli mě jakoby vyčkávali domácí hráči, co vlastně Procházka s tím Kotoučem udělá, když ho měl na backendu. Nikdo nepřistoupil k němu ani k Horkému. Nakonec musel situaci řešit Marek Peksa. To byl jeden z důležitých momentů. To se ale stává, že draci v tom pokrývání soupeře zdvojí hráče Moravských Budějovic a pak u jednoho chybí. David Vacek připisuje zákrok. Čtyři minuty a 21 vteřin. A Šumper hraje momentálně tam, kde bude chtít asi hrát co nejdéle v těch posledních minutách.
útočném pásmu, ale znovu výborně Zikmund přistoupil, napadal Sedláka, ten měl problém a už je to tu znovu, podívejte se, to rychlé přistupování. Teď z toho může těžit Milfight, nedal! V obrovské šanci mohl prakticky rozhodnout. A je hodně naštvaný. Můžete vidět při odjezdu na střídačku, zlostně sekl hokejkou do ledu. Byla podobná situace jako v tom prvním zájemném utkání raném Šumperku, kdy za stavu 3-3 Milfight potrestal chybu soupeře. Stanovil vítězství 4-3, teď mohl tedy jistit znovu. Ale v té situaci tváří tvář Davidu Váckovi neuspěl. Šumperk je ale určitě rád, že hraje tam, kde hraje, totiž v útočném pásmu, navíc ještě výborná pozice. Pozice možná, ale Řezáč dostal ten puch hodně špatně pod nohy. Což není vina ani nahrávajícího Kofroně, ani Řezáče, prostě... Adresovat přesnou přihrávku v pozici Kofroně bylo velmi těžké. No a nakonec ze strany Řezáče zakončit přesně také. Hradci vyhráli boli, Milfight nahodil. Se pravděpodobně dotkl někdo ze střídačky, což signalizovali obránce Roman Čermák, ale rozhodčí to vůbec nereagovali. Nechali chvíli hrát a nakonec Kotouš na té střídačce opravdu skončil. 2 minuty a 59 vteřin, tedy necelé 3 minuty chybí do konce třetí třetiny. Domácí Šumperk vede 2-1, zatím potvrzuje tedy roli favorita nejtěsnějším vedením. O, ale znovu připomínám, nic není rozhodnuto. Hosté navíc mají v kádru velmi zkušené hráče. Kofroň jenom nahazuje a je z toho offside. No, nezdálo se mi, že by někdo ze šumperského týmu byl v offsideovém postavení. No. Ale přece jenom koukal jsem na celou situaci z jiného úhlu než čárový rozhodčí. Minuty a 40 vteřin. To je čas, který chybí do konce třetí třetiny a tedy pokud nepadne gól, tak do šumperského vítězství. Tomáš Sedlák pálil, ještě se před brankou snažil clonit Tadeáš Jaroš. David Vacek kryje. Teď se momentálně Šumperk drží hesla, že nejlepší obranou je útok. Hosté se nemůžou dostat do souvislejšího tlaku ani do náznaku šancí. A navíc, když se k tomu přidá výborný Spratek na boli, který teď vyhrál hazování a draci tak mohou znovu být na kotouči a sbírat celé vteřinky. Tak Moravským Budějovicím utíká čas velice rychle, teď ale musí draci zpět. Gevize. Pohlídal si jedno z ujíždějících hostů. A naopak Kofroň vypíchl, nemá ale rychlost. Takže spíš jenom zaveze a bude se snažit držet čas Spratek. Přesně tak. Ještě Kotouč propadl znovu ke Kofroňovi, ale přeskočil mu čepel. A draci stále u puku. Minuta 40. Spratek. Miroslav vybíral, zatím nemá možnost ani odvolat brankáře. Ideální by pro něj bylo přerušení v útočném pásmu, což teď asi hrozit bude. Zakázané uvolnění, ano. A Martin Janeček okamžitě signalizuje timeout. Teda sice hlavně rozhodčí vrtě hlavou, že ne,
ale... Viděl jsem jediný důvod, proč by si nemohli domácí vzít timeout, ale nakonec ještě signalizuje, že timeout si berou hosté. Trošku zmatky v té komunikaci mezi trenéry a rozhodčími. Čárový rozhodčí si ještě bleskově sepsal čísla šumperských hráčů, protože oddechovému času předcházelo zakázané uvolnění, tak aby náhodou někdo draku nevystřídal, ale to si myslím, že je bezpředmětné, protože i to pomohlo. A zůstane branka Budějovic prázdná, zatím se do ní Vacek vrací. Nevrací. Teď by právě na druhou stranu možná Martin Janeček potřeboval vystřídat a poslat na led Daniela Spratka, který je opravdu v šumperku nejsilnějším mužem na buli. Jan Milfajt, ten takovou úspěšnost rozhodně nemá. Proti němu Josef Podlaha, takže to je muž, který určitě má kvalitu a draci vyhazují na zakázané uvolnění. Minuta a 14 vteřin. Minuta a 14 vteřin a na buli stejná dvojice, Jan Milfajt a proti němu Josef Podlaha. Samozřejmě Šumperk nemohl vystřídat, ale vzhledem k tomu, že předchozí oddechový čas byl nakonec zahlášen a zapsán na stranu Moravských Budějovic, bych si ho chtěl vzít i Martin Janeček, tak draci stále disponují touto situací a touto možností. Teď hlavně ale se hraje v útočném pásmu draku. A Jaroš vybojoval kotouč, ještě Milfajt, počkal si, je toho gól! Jan Milfajt musel počkat, protože tady až Jaroš byl ještě v útočném pásmu. A kdyby nahazoval, gól by neplatil. Zachoval přehled. A teď si troufám tvrdit, že je rozhodnuto. Jan Milfajt trefuje trošku se štěstím znovu. Bránící hráč tam zkoušel nějaký rozklek, rozštěp, chyběly mu betony. Málem kotouč sice dostal mimo branku, ale Jan Milfajt rozhoduje tento duel. Draci vedou 3-1 a minimálně si udrží tedy 9-bodový náskok. Přiznám se, že nevím, jak je na tom v běžném skóre největší soupeř momentálně tabulkově Havlíčku Brod. A další šance! Daniel Spratek! ...27,5 vteřiny před koncem třetí třetiny se k němu dostal kotouč. Ale nedokázal překonat Daniela Davida Vacka. Se zase přeskakuje vysoký Jalovec. Teď již je pravděpodobné, že domácí prodlouží vítěznou šňůru. Moravské Budějovice naopak i přes sympatický výkon po dvou zápasech s bodovým ziskem odjedou ze Šumperka s prázdnou. Marek Peksa ještě podržel čas a je konec. Šumperští hokejisté poráží Moravské Budějovice 3-1. Jan Milfajt v závěru napravil ten neúspěšný nájezd. Neproměněné trestné střílení. No a tak tedy
poslední třetině Draci dvěma góly vybojovali vítězství. A mají v tuto chvíli v tabulce 48 bodů se skóre 91-37. Co hosté zůstávají se 4 body, tedy i nadále poslední. Já s vámi pro dnešek loučím ze šumperského zimního stadionu. Tady pravděpodobně proběhne ještě nějaká děkovačka. A ještě jednou tedy zkonstatování, že šumperští hokejisté, tedy Draci Pars Šumperk, porazili ve Škoda aréně Hockey Klub Moravské Budějovice 2019 poměrem 3-1. Martin Janeček se ještě na ledové ploše zdraví s Ondřejem Halodou, Jelem Pišem. Od nás je to tady z komentátorského stanoviště pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost. A zase příště dalšího přímého přenosu. Na viděnou.